Vítám vás, vážení diváci, u nového videa. Dneska si ukážeme, jak dáme repainty do Simtu. Jdeme na to. Ano, je to věc, kterou já upřímně už jsem nechtěl dělat, ale množilo se spousta dotazů, spousta lidí mi psalo o tom, že prostě neví, jak se to dělá, že jim to nefunguje a tak dále, tak jsem se rozhodl to prostě natočit. Ano, je pravda, že samozřejmě byly se mnou a se Simtem trošku problémy, ale opravdu teď to není video nic proti Simtu. Teď si skutečně pouze podíváme na to, jak se tam dají dát obyčejní repainty, nebudeme nic přepisovat, prostě pouze to tam vložíme. Nic víc dělat nebudeme. Trošku se samozřejmě omlouvám za to, jak mluvím, ale nejsem úplně fit, takže tak. No, už jdeme na to. Takže co potřebujeme k tomu, aby jsme mohli teda manipulovat s repaintama. Takže jako první samozřejmě musíme mít stáhlej Simt. Buď si můžeme stáhnout exáč, tady spustíme, anebo si stáhneme portable verzi, kterou teď já vám tady ukazuju. Máme úplně vlastně čistou hru, nejsou tam žádný přidané věci, všechno je úplně nový. A my si teď můžeme vlastně všechno možné vyzkoušet. Psal jsem na Discord ohledně toho, vlastně jaký jako repainty dělají problémy, s čím lidi chtěli pomoct, a na to jsem nedostal skoro žádnou odpověď. Takže vám ukážu ty, se kterými jsem natáčel a o kterými lidi psali. Jeden vlastně z hodně řešených takových modelů, tak byly vlastně teď ten pek na kachny. Psalo hrozně lidí, jestli bych to mohl natočit. Takže si teď ukážeme, jak se to dá používat a jak to může fungovat. Takže stáhneme si ze stránek, který budete mít v popisku videa, odkaz kachnypek. A máte tu složku content. A když se podíváte, tak tohle je taky složka content. Svým způsobem to, co je nejjednodušší na tomhletom, je to, že tuhle složku content vložíte takhle sem a dáte nahradit. V tu chvíli se vám přepíšou ty původní soubory a máte vyřešeno. No jo, ale samozřejmě potom se vám může stávat, že jakoby nebudete mít nahrazení úplně to, co přesně vy chcete. Tím myslím to, že řekněme tady skin 60037, což je normálně Plzeň, a já tam plzeňskou tramvaj chci, tak mi tady nahradí Dopravní podnik hlavního města Prahy. Čili to jakoby já nechci zase. Takže musím z tohohle couvnout a udělat to vlastně trošku jinak. A vyberu si pouze ty, který tam chci. Je to tady udělané tak dobře, že vám stačí vlastně udělat to, že dáte modely a máte tady složku součásti. Vy tady odsud tu složku součásti přesunete sem a dáte nahradit. Samozřejmě chvíli počkáte, než se to udělá. Hotovo. No a potom máte ty vozidla, což tady zase máte složku vozidla. A teď už rovnou vám se nám jenom takový návod. Skin 4001 připisuje ostravskou kachnu jednosměrnou, skin 6037 plzeňskou a 39 metrobus. A svým způsobem vy musíte vědět, co je, a to budete chtít vlastně tady přepsat. To znamená, když já budu chtít zachovat plzeňskou kachnu, ale budu chtít jezdit tady se 6.0, tady s 9.07 jedničkou, což já prostě chci, tak si musím trošku pomoct. To znamená, udělám to, že tady ten skin vlastně přejmenuju a nahradím tím jiným, ku příkladu tu metrobusáckou. Takže není problém si vlastně přetáhnout tu 6.037 někam jinam, dát přejmenovat a přejmenovat na 6.039. Tak. To, co musíte ale vždycky zkontrolovat, je stav soubor XNB. Pokud ten nemá stejný jméno jako název té složky, tam to nebude fungovat. Je to myslím chyba u tady ne, tady. Jo. 4.0.1 má to špatně, tady si to musíte přepsat, pokud byste to chtěli. Já jsem si to sám přepisoval. Ale Motorík o tom ví, psal jsem mu to, že je tam chyba. Takže vlastně to je všechno, co máme. Tady si to přepíšeme, přejmenujeme Když byste si to už jednou nahradili, s vám může tady s tím držkovat, tady s těma přepisama. A on bude chtít po vás potvrzení správce a nemůže vám to prostě fungovat, napíše vám to, že ne, jako nechcete, že to prostě nechce, že to neumí. A je lepší si to udělat takhle v nějaký jiný složce, skopírovat si to. Tak. A dá zložit. Ano. V tuhle chvíli bychom měli mít Simtu Kachnu 9071 na místo metrobusu. A svým způsobem takhle úplně stejně to funguje se vším ostatním. To znamená, budu chtít si, nevím, nahradit, vlastně tramvaj, která normálně nahrazuje 401, tak dát na Plzeň. Takže si přepíšu, zkontroluji si soubor nebo vložím ho tam. Ty součásti už by měly být udělané tak, aby už si je tam měli. S tím způsobem i ten můj megapack, který já jsem tenkrát dělal, se všema těma skinama, fungoval tak, že už vlastně byly všechny součásti tam dané a vy jste si tu už tam jenom dávali ty modely na místa, které jste chtěli. Protože už jste si těch součástí tam mohli vytvořit miliony. To je to skvělé zabezpečení s tímto, když jsme u toho, jo. Stačí vám změnit, jakoby tady, že jo, jedna číslice a hned máte úplně jinou tramvaj, jo. To je vlastně taková zajímavá věc, ale dobře, teď se do toho nebudeme pouštět. Tak, další, kde bylo strašně moc dotazů, tak byla ostravská T3. A tady není vůbec co řešit, jo. Prostě dámte content, takhle to vložíte, dáte nahradit, ono se vám to najede a máte hotovo. Není to vůbec nic složitý, vlastně tohle je úplně to samé, jako když dáváte modely do Railworksu. Jo, lidi, kteří hrajou Railworks, tady s tím asi nemají moc problémy, kde prostě pořád dáváte to do assetu, do contentu, do manuálu, já nevím do čeho možného. Stáhnu jsem tady ještě teda jeden soubor a to je vánoční tramvaj DP Simtov a zase je tu content, takže zase něco řešit. Jo, není prostě těžký se do toho přepnout. A takhle to vlastně funguje u všech těch modelů. Je to strašně jednoduchý a jenom stačí to jakoby pochopit, jak to teoreticky funguje, to vám bohatě stačí. To znamená, nemusíte na to umět strašně nějaký věci. Všechno to jde strašně lehce, že prostě to tam dáte a ono buď si to s tím poradí nebo ne, pak jde už jenom o to, jak to chcete modifikovat. Ale to už je stejně na vás a jakoby upřímně řeknu, že to už je skutečně potom na vlastní nebezpečí. To, jak je to udělané, to, jak to stáhnete, tak je to udělané dobře tak, aby vám to fungovalo. V momentě, kdy se do toho začnete srát a potom vám to nejde, tak prostě to už je jakoby vaše věc. Mě když teď nepůjde simt, můžeme to zkusit zapnout. Ale mě když teď ten sim nepůjde, protože tam mám špatně tu 639, tak to není chyba vývojáře, nebo to jakoby modeláře, který to udělal ten skin. Je to moje chyba, že já jsem se tam špatně naprogramoval vlastně. Jo. Takže si tady můžeme dát tramvaj, dáme služební jízdu, evropskou třeba. Tak. Máme ČKD Tatru a dali jsme si tam dopadení podnik města Prahy. Jakoby není skutečně ta práce s těma souborama těžká a tak úplně stejně to funguje u těch T6, T3, že si tam můžete dát součástí už vlastně strašně dopředu a potom si to tam jenom měníte. Na druhou stranu já jsem si prostě udělal ten simp nějak, už ho neobměňuju, už se s ním neseru. Tak teď uvidíme a máme 9071. Jo a co stačilo změnit jeden soubor a máme přesně to, co jsme chtěli. Není to nic těžkýho. Takový upozornění, který tady je, tak je to, že vlastně když měníte ty čísla těch souborů, tak si vždycky to dávejte do jiné složky. Nikdy to nedělíte přímo v té simtovské, to může rozhodit chybu, může se vám to celý rozesrat. Zároveň doporučuji, když to jakoby neumíte, tak si udělat vlastně dva simty. Jeden klasický, který prostě vám bude zaručeně fungovat, a druhý, kde si to můžete zkoušet. A ono je to blbý to zkoušet, protože už se stalo, že prostě někdo na to dostal ban. Takže to zkoušet je takový opatrný slovo, jo. Ale jakoby myslím to tak, že zkoušel, že prostě tak jestli tam takhle dal tu kačenku, potom si tam dal další, potom si to zase nějak modifikoval. A pořád to dělá dál. A hodně dotazů taky poslední dobou bylo na nastavení volantu. Já ho teď nemám připojený, ovšem a spousta lidí mi psalo, že jim volant nefunguje a pořád to budu opakovat dokola. Musíte mít naprogramovaný všechny tlačítka. Sám vývojář zkoušel vlastně i Logitech G29, který mám já taky, já mám vlastně dva volanty. A G29 funguje hned, ale musíte mít nakonfigurované všechny tlačítka. Nemusíte vůbec nic řešit. U toho druhého volantu musíte obrátit nebo musíte změnit ty kombinované pedály, aby vám to šlapalo. Ale zase musíte mít vždycky nakonfigurované všechny tlačítka, potom to vždycky funguje. Neexistuje, aby to nefungovalo bez těch tlačítek. To neexistuje. Tak, ještě jsem teda stáhnul tady T3, vlastně dneska Kými pod kola. A zase tu máte ten content, není to prostě nic složitýho. Vezmete content, přesunete ho a vložíte. Jo, je to pořád jedno a to samý. Jakoby skutečně na té práce tady s těma souborama není nic. A teď si vemte, že jsme vlastně skoro vůbec nezasahovali do souboru. Změnili jsme si sice jedno číslo, ale změnili jsme to externě a vlastně s tím přímým souborem jsme nic nedělali. Jenom jsme ho nahradili. A je to vlastně klasické vložení repaintů, jenom si ty repainty prostě děláte, nebo ty vozidla, které tam budete mít, děláte podle sebe. Když bych se jenom teda řekl, jaký ty skiny to znamenají, tak 4.0.0.1, jednosměrná kachna, 2, 3, jsou T6, 6.0.0.37, plzeňská kachna 39, metrobus 8.0.1. Bratislavský 30. Podle tady toho se prostě musíte orientovat, kněv si můžete zrušit 30. Můžete zase si na to dát místo toho něco jiného. Není to problém, ale vždycky nezapomeňte měnit Xenobo, měnit název složky a už je to připravovat předtím, aby to fakt bylo čistý. Nikdy to neměňte v tom. Takže není problém tím způsobem si to udělat tak, když mám ten pack těch kachen. Tady jinak ty soubory vám to dá udělat novou fotku v menu. Jo. To nějak neřešte a proklikáme se přes to tady s těm vozidlům. Když budu chtít, čistě teoreticky, můžu si říct, že tady 6.0.0.39, což je 9.0.53, což je, jestli se nepletuje, ten hnusný nový DPP skin. Tak si ho sem zase vložím. Jo, vidíte, teď nemůžu. To nechceme, musím to odsud smazat nebo to nepřejmenovat. On už to jde přejmenovat v tom, ale to tam nepřejmenovávám, víte. A klidně ho můžu změnit na 8.0.0.0.1. Úplně v pohodě to jde. Změním si xenobečko na 8.0.0.0.1. Tak, 0.1. Tak a teď už tady to vlastně hotový skopíruju a sem a vložím. Dáme nahradit. Ono teď to možná tady bude trošku držkovat, no uvidíme. Ono je teda často lepší, když to děláte už takhle fakt úplně čistou. Nedávat teda nahradit, to ale když vlastně měníte 30 za KT, tak to 30 vzít úplně dá do hajzlu a dá tam jenom čistou tu kačinu. Je to většinou lepší, jo. Někdy to fungovalo, někdy ne, no. Co jako bych na to říct. To byla MP2, že? A dáme 9.0.53. Uvidíme, co nám to udělá. Prostě ta práce fakt není těžká, když si to připravíte takhle dopředu, vložíte, není to nic těžkého. Myslím si, že to zvládne každý a upřímně si myslím, že některé vkládání souboru do Halo je těžší než tohle, kde prostě dáte content. A teď už je to fakt dobrý, že většina těch všech modelářů to skutečně dělá tak, že už vám to připraví do toho contentu. A vidíte, máme tady hned 9.0.53, funkční zrcátka. Jo, vy teď neslyšíte zvuk, ale prostě máme všechno tak, jak chceme mít. A teda to jsem chtěl říct, že většina těch modelářů už to všechno fakt dává do těch složek content. Není to už jako, že se to je rozprcaný. Teď fakt už je to všechno krásný a prostě můžete všechno hned používat. Já teda doufám, že tenhle návod vám aspoň trošku něco dal, že vám trošku pomohl. My se uslyšíme u nějakého dalšího videa ze Simtu a dalších her. A jenom takové ještě upozornění nakonec. Je mi jasný, že tohle video zase vyvolá určitě nějakou reakci u lidí, kteří úplně nemají rádi to, když někdo leze do Simtu. A pokud by kdokoliv měl jakýkoliv námitky, není problém to video smazat, dá to jako neveřejný, nebo ho klidně upravit, kdyby někdo měl prostě jakýkoliv potřeby. Není to problém, jak říkám, já osobně už jsem se v těch souborech nechtěl hrabat, ale bylo opravdu obrovský hafo lidí, to můžete si pročíst komentáře, jo, pod Simtem, kde spousta lidí prostě píše, nejde mi to tam, nefunguje mi to, takže jsem to chtěl natočit a myslím si, že to je asi všechno. Tak jo, mějte se a čau čau.